1, 2, 3, 1, 2, 3. Založili jsme pirátskou stranu od spodu s Elánem, ty vole. No. Založili jsme Piráty s Elánem a nadšením věci měnit. Patetický jak kráva. To já vůbec neříkám, tyva. Před 8 lety jsme založili Piráty, protože jsme se nemohli dívat na to, co se tady děje. Ty vole, dohromady to nedokážu nikdy říct, to máš 5 vět, tyjo. Dobře. Je u nás spousta... Znova. Je u nás spousta vzdělaných a talentovaných lidí. Nejenom z IT. Učitelé, ty vole, to nejde říct, co ten Frenčík napsal. Je u nás spousta talentovaných vzdělaných lidí. Nejen z oblasti IT, ale i učitelů, doktorů, právníků, ale i spousta živnostníků, tyjo. Mezi námi je spousta vzdělaných a talentovaných lidí. Nejen z oblasti IT, ale i právníků, učitelů, sociologů i živnostníků. Proč sociologů, ty vole? A sociologové jsou dobrý. Antroposociologů. Jsme moderní, demokratická a... Akorát jako ty dredy má vzadu, je to v pohodě, jo? Jo, jsme si řekli, že to ty lidi seré. Dobrý. Můžem? Jo. Dobrý. Adam Bčko, Havlovo. To je velký, to je nejsilnější gesto, ty vole. Já ty plíře hlavně, vole, už nevypotím z hlavy zase. Já je vím, ne? To bude jako Okamura, máme 4 pilíře a ty pilíře jsou 4. Jestli nám fandíte, ty vole, sorry, znova jo? Jestli nám fandíte, tak nás letos jděte k ty vole. Dobrý. Můžu? Jestli nám fandíte, tak nás i letos volte. Je to šance pro Českou republiku, která se už nemusí opakovat. Ten konec byl takový divný.